svému synovi Martinu. Martine, ještě bude 15 let, půjdeš do války. Martine, ti 15 let, půjdeš do války. Jednou se Martin viděl se Šimlíkem na prohlídku svých vojsk. Martine, to je nás paní. Martin potkal žebráka. Děkuji, Martine. Martin dojel se Šimlíkem do vesnice. Dej nám prosím jídlo. Šimlík vzadu do komitky. Děkujeme, Martine, že jsi nám dal jídlo. Děkujeme, Martine. Není zač, mějte se tu dobře. Už byl večer a Martin šel spát. V tom se mu zjevil Kristus. Martine, chtěl bych, aby si sloužil Bohu. Rád bych. Tímto tě křtím. Lidé chtěli, aby se Martin stal biskupem. Martin nechtěl. Nechci být biskupem, já bych se mohl schovat. Martin se schoval do husince. Martin by byl dobrý biskup. Co myslíš? Ano, to byl. Tak zkusíme ho najít. Ano, si pojď. Kde by tak mohli být? Budeme se podívat. A tady je svatý Martin. Martine, prosím, buď náš biskup. Nechci, proč? Všichni vesničané to chtějí. Tři.